Lidé s mentálním a kombinovaným postižením. Stejný svět, stejná práva. Lidská práva. Láska, cit a vzájemná náklonnost je dána všem lidem bez rozdílu. Sdílení radostí, ale také životních příkoří, starostí a komplikací činí život hezčím a jednodušším. Jako každá lidská bytost, i člověk s postižením si přeje milovat a být milován. 2 roky jsme spolu, vlastně, proč ho mám ráda? Protože on je jako bezvaní kluk, jako. My se nehádáme vůbec. Ne, my se spíš máme rádi. Budete rádi, víte? My si jeden druhému pomáháme. V ústavech, kde žijí ženy a muži odděleně, nemohou lidé s postižením navazovat partnerské vztahy a nemají ani příležitost se to naučit. Partnerství přitom lidem umožňuje prožít život plnohodnotně a smysluplně. Jsme spolu už 21 roků. Mariška je hodná. Hodná, ale nikdy i přísná. Ne, fakt. Ne, řekni pravdu. No, nikdy mě nenervuj. Mají-li to štěstí, že najdou partnera a žijí tady v tomto svazku, tak ten život mají daleko jednodušší. Existuje mnoho variant partnerského soužití. Proto nepodléhejte všeobecnému mýtu, že lidé s postižením nemohou žít v partnerství. Je čas začít respektovat, že právo žít s partnerem patří k základním lidským právům. Lidé s postižením jsou součástí naší společnosti. Respektujme jejich právo na vlastní život. Moravskoslezský kraj se zasazuje o právo na partnerský život u osob se zdravotním postižením.